Takže dělí a přitom se mi zdá, jako že já nevím. Doufám, že všichni den a bude záležitost, budeme mluvit o tom, o čem náš site je. Tam můžete. Důležitější. Vědí o tom, co nám čet zdarma. Různých způsobů využívat nástroj, který vám pomůže ovládnout sociální síť. Strukturovat vaši vlastně to podobné tomu, co se tady stalo. Něco jiného má to. Ale já každopádně, aby jste dokázali to využívat naplno, abyste ten potenciál, který má, využít. To zase není tak. Je pondělí, já jsem si myslela, že je středa, to je docela. Proto nesmírně kdy jsi se objevila, tak okamžitě se navýšil počet lidí na. Jak s tím vůbec začít komunikovat s naším. Bych teďka vlastně mohl na site integrovat. Máš to takový. Kus pro blbý, ať to. A potom nakonec bych prostor otázkám, pokud teda by byl čas, ale byl bych rád, abys byl chatu, to si myslím, že by může vlastně být potom to, co říká právě i tomu, na co se budete ptát. Takže já ti budu pomáhat, já budu taková mužka tady na tvém monitoru a na YouTube, takže si to. Patriku, já mám taky radost tady při té středě, ne. Zvlášť když nám pomůže. Pomůže třeba jako v našem případě.
Je super, daleko lepší. Ví na téhle akci. Ptejte se, takže já bych začala tím, jak vlastně z toho dostat ty nejlepší, opravdu ty nejlepší výsledky. Člověk vždycky čumí do té obrazovky, zírá do toho, jak hustá do flašky. Takže já tam taky zazírám a ukážu vám, co. Hele, já jsem ten dummy, ten tupoň, takže jak se dostaneš do Nowsight, jak se přihlásíš, jak se do toho dostaneš. Fakt, já jsem to chtěl opravdu jako koncipovat opravdu pro začátečníky, jo. Je to fakt pro začátečníky, takže začátečník třeba ani neví, jak se tam dostat. Ty jsi se ale vypla radši. Jsi se naštvala nebo co? Proč jsi vypla zvuk? Ne, promiň, jsem si toho nevšimla. Každopádně by já si asi nepamatuju heslo. Prostě takhle dejte na tu stránku, pak se tam přihlásíte. Prosím vás, pamatujte si vaši e-mailovou adresu, tu si můžete někde najít, a heslo. To heslo jste si vytvořili, když jste se stali zákazníkem, možná používáte stejné heslo pro všechno, to už je ostatně na vás, nebo jste si to tam uložili, to heslo, ale dejme tomu, že teda jsme se dostali přes to heslo a dostáváme se sem. Takže chceš se, Patriku, podívat i na onboarding, to znamená, jak se vytvářejí účty, krok po kroku, otázka po otázce, jak se vlastně tam dostaneš z Root Brands, ano, jak se tam dostaneš z Root Brands. Možná pojďme opravdu to vzít opravdu od lesa. Takže, jak jsme říkali, Clayton dává všem zdarma základní účet na jeden rok na rootbrands.ai. Takže vy všichni, kdo jste buď zákazníky Root, nebo se stanete třeba za týden zákazníky Root, tak dostáváte přístup k Nowsight. Dostanete se vlastně tady na tuhle tu stránku a tam máte možnost vytvořit účet. Takže když půjdete na rootbrands.ai, tak tady uvidíte, že nemusíte platit nic. Sice je to předplatný 29, ale vy nemusíte nic platit, protože to platí Root Brands. Takže total due today, zaplať dnes, tam vpravo, tak tam je 000. Takže, takže vytvoříte účet a další věc, do které se dostanete, je toto. Let's get started. Začněme. Položíme vám otázek a tak dále. Jsou tam otázky, na které můžete velmi jednoduše odpovědět, takže to zkuste, klikněte a ptá se vás. Ptá se vás to, první otázka, jak se jmenuješ. Takže tam napíšete, jak se jmenujete. Potom můžeš nám říct něco o svých zájmech a koníčcích. Tak já jsem tam napsala, mám ráda hokej, softball, testování a technologie. Potom můžeš nám napsat, kde pracuješ, nebo jaký je tvoje pracovní zařazení. Vy tam samozřejmě to můžete kdykoliv změnit. Když nechcete tam napsat nic, tak tam teď třeba nenapíšete nic a když potom to budete chtít trošičku zaplnit, tak to zaplníte později. Další dotaz. Můžete nám říct něco o vašich cílích a snech? To je tady. Já tady píšu, můj cíl je objet svět s třema dětmi a být finančně nezávislá. Pak se vás to ptám na to, co máte nejradši za filmy, knížky, tak já tady píšu Velký Gatsby, Zpátky do budoucnosti a Popelka. Takže
Fakt ty začáteční otázky. Ty otázky, které vlastně pomáhají umělé inteligenci, aby se o vás něco dozvěděla, protože váš účet má znít jako vy. Patrikův účet má znít jako Patrikův účet. A každý prostě máme nějaké koníčky a podle toho a nějak něco máme rádi, něco nemáme rádi a tu umělou inteligenci musíme o tom poinformovat. Tam se to třeba ptalo na ty zájmy, tak teďka vlastně mi to tady vypsalo ty zájmy, takže máme to správně, ty tvoje zájmy a tam už tě můžu další dodat. Potom se to ptá, jak třeba píšu. Třeba některý lidi hrozně rádi píšou se smajlíkama, tak tam napíšu se smajlíkama, ráda píšu hodně dlouhý, já tam mám spíš kratší, mám hrozně ráda velká písmena, píšu velkými písmeny celé věty, tam nahoře humor, chci být vtipná nebo ne, tak hodně vtipná, jaký tón, přátelský, versus formální a tak dále, to se vás tam bude ptát. Potom název vaší firmy, můžete napsat Root Brands, popište produkt, já jsem tam napsala, že vlastně prodávám dovolené se slevou. Můžete tam napsat klidně jedno slovo prostě. A samozřejmě, jak jsem říkala, můžete to změnit, můžete tam doplnit věci, můžete tam vymazat věci. A pak nějaký slogan, potom další otázky, osobnostní analýza a tak dále. Tohle to jsou velmi důležité věci, ale opravdu to jde hrozně rychle od ruky. Patriku, takhle jsi to představoval? Ano. Jenom jsem chtěla ještě zmínit jednu věc. Hodně lidí, kteří přišli na tento webinář, tak jsou koučové, životní koučové, zdravotní koučové, lékaři, sestry a tak dále. Tady vlastně umělá inteligence se může od vás dozvědět, co děláte, co vlastně jako ten váš biznis má asi klade za cíl. Jestli chcete pomáhat lidem, aby byli zdravější, nebo jim pomáhat, aby byli finančně nezávislí a tak dále. To je opravdu potřeba tam zanést dobře. Například trenérka Pet si tam napíše, trénuju sportovce, vrcholový sportovce, chci, aby byli zdraví, ale taky, aby byli výkonní. Takže je potřeba, abyste vlastně se strefili do té správné, jak se tomu říká, výseče trhu, jo? Abyste prostě byli něčím originální, něčím se vymykali a to si tam musíte napsat. Ta umělá inteligence se to od vás musí napřed dovědět. Já jsem byla docela nadšená, když jsem odpovídala na ty otázky a vlastně jsem nevěděla, co to po mně bude chtít. Každá nová otázka byla pro mě nová, takže se mi to líbilo a začala jsem vlastně, když se mi to ptalo na sporty, já sama žádný sporty nedělám, ale děti moje dělají sporty a ty sporty mě samozřejmě zajímají, takže tam jsem to vlastně trochu obešla, ne moje sporty, ale spíš jejich sporty, nenapadla mě žádná hobby, vlastně mě ani nenapadlo to, jestli mě něco baví nebo nebaví, ale pak jsem si uvědomila, že mě baví třeba navazovat vztahy s lidmi a prostě vůbec jako se pokecávat s lidmi, takže já se teďka cítím, že opravdu to už mám v malíčku, ale ten začátek taky nebyl pro mě úplně jednoduchý. Takže tady všechno vlastně to školení probíhá tady v tom vláčku. A train je v angličtině jak vlak, tak školit. Jo, takže to je taková hříčka. Takže každopádně, čím víc toho tam pro sebe zadáte, tak autentičtější ta vaše umělá inteligence bude. Takže tady se mě to třeba ptá, jaké informace by si chtěla sdílet o tvé rodině. Píšu, že mám 3 děti, jak se jmenují, jaké dělají sporty. A vidíte, tady už se mi toho tady docela hodně nakupilo.
těch hobby. Já můžu třeba měnit i tady tu sekci mého stylu písemné komunikace. Prostě ta umělá inteligence se dá cvičit jak pes. Když máte pocit, že tam je něco, co se vám nezdá, tak to vymažete a naopak, když se vám zdá, že to je tam málo, tak si něco připíšete. Možná se vám zdá, že vaše umělá inteligence nebo ta vaše komunikace přes umělou inteligenci se pořád točí v kruhu, tak asi tam budete muset přidat trochu více informací o sobě, aby měla z čeho vycházet. Tady jsou biznisové nebo produktové profily. Takže tam zatrhnete všechny profily, wellness, coaching. Můžete tam přidat opravdu všechno. Podívejte, kolik tam věcí mám já. Co šílený, že jo? Můžete si tam přidat svůj biznis, můžete si tam přidat produkt, který prodáváte nebo propagujete, nebo službu, je to docela jednoduché, takže přidám si tam další a váš biznis nebo produktový název, název produktu, takže Cup of Coco, teď je tady popiš to, že to popíšu. Nejlepší horká čokoláda na světě. Kterou my prodáváme. Takže tady potřebujete nějaký popis. Jedna věta, jo, žádných 20 minut lámání si hlavy s tím, co bych tam napsala. A potom vytvoř a ono vám to vlastně se tam přidá. Takže když já jsem tam napsala, prodáváme nejlepší horkou čokoládu na světě. A ono mi to tam teďka zpracuje takovou krátkou zprávu o tom. Už to tam točí. Come on, drť, drť. Takže tady máte vlastně popis té mé aktivity prodeje toho, té čokolády. Já jsem tam zadala, prodáváme nejlepší světovou čokoládu, horkou čokoládu a ono mi to tady napsalo krásnou, krásnou story. Zkušenost zákaznická a strašně dobré kakaové boby a tohle a tamhle to. A vy si to můžete krásně vybrat, změnit, anebo můžete říci umělé inteligenci, ať vám to změní. Nebo tam můžete zadat, že tam chcete klíčová slova, můžete si tam přidat typy písma, můžete si k tomu vytvořit celou webovou stránku, ono tam normálně rovnou vyprdne celou webovou stránku. Takže každopádně začnete na rootbrands.ai, postavíte si prostě celý ten svůj identikit vlastně. Potom ty biznisové a produktové profily a potom si to necháte uložit, dáte uložit. Takže Patriku, jak se ti to zdá? Dělám to dobře? Takhle jsi to představoval? Jo, takhle. Patriku, mě tady něco, co se ti zdá, že jsem vynechala? Ne? Možná máš pár už otázek v chatu. Třeba tam někdo píše, že to tam po něm chtělo číslo platební karty. Ano, číslo tam musíte zadat, ale budete to mít zdarma až do konce roku. Pak vám to začne z té karty samozřejmě tu sumu strhávat. Tady mám 6 různých business profilů. Časem si tam budu přidávat i nějaký barvičky a budu si tam pohrát s vytvářením webových stránek.
Takže barvičku, tuhle barvičku nebo jinou barvičku na pozadí, jaká je vlastně moje klíčová barva. Je to fakt zajímavý, že lidi většinou s Root Brands AI, s umělou inteligencí, začnou tak, že vlastně si udělají ty první 3 kroky a vlastně nic víc. Ale vy máte daleko větší možnosti. Já jsem třeba dneska ráno potřebovala napsat nějaký post a měla jsem hlavu úplně prázdnou. Vůbec mě nic nenapadalo. Ale ten post to tady vytvoří za vás. Takže většina lidí, která toto používá, klikne na surprise me, překvap mne. Takže ono vás to překvapí. Když stavíte svoji osobní značku, tak můžete prostě jít přes tlačítko Surprise Me, překvap mě. A ono to tam na vás a vyplivne něco zajímavého, vzdělávacího, legračního, cokoliv, něco, co pro vás berou. A samozřejmě je to podle vás, podle toho, co jste tam napsali. Takže tady to už vytvořilo úžasný post. Je to vlastně takový post na téma, jaká je vaše představa budoucnosti. Sdílejte svoje sny. Zní to jako já, protože tam jsou velká písmena, jsou tam majlíci nebo nějaké ty symboly, jsou tam hashtagy, je tam to vize pro budoucnost, což je samozřejmě také něco hodně o mně. Takže já jsem tu svoji umělou inteligenci dobře vytrénovala. Mám to optimalizováno pro Facebook a teď jsem si tam klikla, optimalizuji pro Instagram, takže to mám optimalizováno pro Instagram. A v podstatě to tam tomu dalo trošičku větší jako důraz na Twitter, teď se tomu říká X, že jo, tak na ten Twitter vám to ten post taky vytvoří, zase bude trošičku jiný, možná trošičku formálnější. Takže vidíte, pro různé platformy ty texty jsou trošičku jiné, optimalizované. Takže určitě Surprise Me je skvělé, překvap mě. Já třeba kdybych chtěla spíše něco obrazového, tak bych vytvářela pro TikTok nebo YouTube. A kdybych já to chtěla teďka postovat na Instagram, tak mi to řekne, jak se to dělá. Nevíte, jak se to dělá, tak to vám řekne, jakým způsobem to postovat na Instagram. Takže kliknu na vytvoř. A můžu si tam ještě natáhnout fotky nebo videa. Kliknu další. Hodím sem ten post a kliknu na sdílej a už to mám nazdílené na Instagramu. To chtěla dát na LinkedIn, tak v podstatě na to jdu úplně stejně. Takže tady zkusím třeba Facebook. Já nejsem zalogovaná na LinkedIn.
Tady to normálně. Skopírovala jsem si to, sem na to šoupnu, přidám si tam tu fotku, kliknu další a ulož. A to je všechno. Je to opravdu jednoduché. Tak to je teda něco o mně. Tím já si vlastně vytvářím tu svoji osobní značku. Patrik, myslíš? Dobrý, super, to děláš. Každopádně chtěl jsem se ujistit, a pár lidí to tady píše v chatu, že víme, co děláme. Třeba TikTok je nová platforma, který se docela hodně lidí bojí, neumí tam postovat videa, neumějí se tam pohybovat. A najednou vlastně tady jsou ty informace přímo u nosu. Takže určitě to používejte. Já třeba první podcasty, které jsem nahrál, byl hrozné, protože mě vlastně v tom nikdo nevedl. A potom jsem se zdokonaloval a víc. A musím říct, že jsem to opravdu v jedné chvíli prostě zlomil. Takže používejte i ty platformy, na které nejste zvyklí. Nowsight vám dává opravdu možnost, abyste postovali, kde chcete. Hashtagy, smajlíky, všechno to vlastně zpracuje za vás. Tak to zkoušejte, když se vám to nebude líbit, když vám to bude připadat blbý, tak to můžete vždycky vymazat. V žádném případě prostě nenechte se jako tím něčím zastavit. V angličtině se říká, nezůstaňte zabořený v bahně, prostě jděte dál. Já tohleto třeba moc neumím, no svoji kůži na trh, ale právě protože ten systém vlastně nese tu kůži na trh za mne, tak tím mi ten život strašně usnadňuje. Někteří lidé říkají, že tohle jde, tohle nejde. Tak když to nejde, tak si prostě nechám pomoct. Mě někdy rozčilují lidi, kteří prostě akorát pořád říkají, že něco nejde. To není pravda, že to nejde. Prostě všechno jde. Všechno jde. Stalo se vám, že jste třeba poslali textu a potom jste si ji po sobě přečetli a připadla vám úplně blbá. Ano, to se samozřejmě může stát. Ale tady je vlastně něco, co vám s tím pomůže. A ty výsledky jsou úžasné. Je hrozně moc lidí, kteří mi říkají, že si prostě nevěřili a najednou říkají, ty Páho, ty jo, ty Bláho, ne Páho, ty Bláho, to je dokonalý. Opravdu, ty výsledky jsou úžasné. Takže podívejme se, jak vytváříme teď posty o našem podnikání. Ano, můžete postovat informaci o vašem biznisu, o vašem podnikání. Tady si můžete vybrat, já si zase vyberu tu horkou čokoládu. Čem bychom to tak mohli si tady dát? Třeba tady, ano, budu tady propagovat tu čokoládu jako uklidňující nápoj. A tady vlastně se mi teď objeví můj biznis. A je to jedno, jestli stavíte svoji osobní značku
nebo svůj biznis. Takže co mi to tady vlastně vyhodí a co tady můžu udělat pro to, aby to bylo více osobní, více personalizované. Je něco lepšího než dobrá horká čokoláda, když je venku velká zima a teďka prostě to tam jede dál a dál, prostě úplně super pot. Ale já do toho můžu ještě dodat další věci. Já doufám, že mi to půjde. Tady si to můžete zeditovat, pokud budete chtít. A zase máte možnost to přizpůsobit a udělat si to jako Instagramový post nebo Facebookový post. To je fakt super. Takže klidně se můžeme posunout zase dál. Patrik říkal, že používal Nowsight v minulosti. My máme lidi, kteří je jich docela dost, kteří Nowsight opravdu znají velmi dobře. A 92% z nich říká, mají hrozně rádi konkrétní jednu věc na tom Nowsightu a to jsou komentáře. Komentáře k postům někoho jiného. Protože to se tady samozřejmě taky dá udělat. Takže tady jdeme do sekce okomentuj příspěvek. V podstatě, co já udělám, je, že tady to tady to skopíruju a kliknu na vytvoř, generate. A ono mi to tam dá výbornou reakci, opravdu výbornou, zajímavou reakci. A já si to skopíruju a šoupnu to tam. Ale a ono je to úžasný. Mám daleko, daleko lepší post, než někdo, kdo tam napíše gratuluju, nebo tam dá palec nahoru. Prostě je to úplně něco jiného. Prostě není to žádný jednoslovný koment. Dopadla a nevím. Ty připomínky nebo ty komentáře mi to dá úžasné. Vidíte, úžasný post. Člověk by nic takového sám nevymyslel. A všichni tam píšou, dobré ráno, hezký den, hezký den, hezký den, hezký den, hezký den. Nikoho jiného nic inteligentního nenapadlo. Akční komentář. Ty každý všimne, protože je jediný zajímavý ten můj. A tam lidi budou samozřejmě reagovat a já můžu začít vytvářet slušné vztahy, zajímavé vztahy, zajímavé. Tady z toho můžu generovat nějaký biznis. Takže ještě vám ukážu jednu, třeba jinou možnost. Takže většinou se mi lidi ptají, jestli by měli jako dávat komenty na všechny posty. Já bych řekla, že ano. Protože nikdy nevíte, kdo ten váš post uvidí a může se stát, že vám to opravdu vygeneruje nového zákazníka. To je opravdu neskutečné. Většina lidí
se kterými mluvím, tak mě říkají, že prostě ty komentáře, i když je člověk totální profík, tak by to stejně měl využívat, protože je to přece jenom umělá inteligence, která má daleko větší kapacitu, než máme. Takže vymyslí vždycky něco zajímavého. Takže ty komenty, to je prostě úžasná funkcionalita. Tímhletím člověk opravdu se hodně rychle vyčlení z davu. Pak tady také máme možnost zahajovat konverzace. Každopádně mnoho lidí chodí na sítě hlavně kvůli tomu, aby na nich vydělávali. Takže si řekneme, jak na nich víc vydělávat. Takže sice jsem tam hezky psala o tom kakau, ale jak vlastně najdu lidi, kteří si to kafe koupí? Prostě je třeba komunikovat s maximálním množstvím lidí. Ale většina lidí se obává prostě posílat zprávy typu chcete si koupit můj produkt, to připadají se potom trošku blbě. Prostě důležité je vytvářet vztahy. Berte to tak, že my vlastně navazujeme vztahy. Skoro každý, kdo si koupí od vás produkt, je člověk, kterého alespoň znáte jménem, alespoň něco trošku o něm víte, nebo alespoň byste o něm chtěli vědět. Takže jak vlastně tedy zahajovat ty konverzace? Konverzace se dají opravdu navazovat s kýmkoliv, třeba někým, kdo vám lajkoval post, a může to být i post, který není business post. Potom jsou tam lidé, kteří vám třeba gratulují k narozeninám a vy vlastně nevíte proč, protože vy se s nimi nekamarádíte a oni přitom vás evidentně sledují, protože jak by jinak věděli, že máte narozeniny. No tak vy můžete s nimi začít komunikovat. A tady můžu vytvořit post, třeba já někoho sleduju a vím, že má narozeniny, tak tady místo toho, abych napsal nej k narozeninám, tak vám to tady vygeneruje úplně úžasnou konverzaci a je to něco daleko ohnivějšího než vše nej k narozeninám. Jednoduché. Prostě posíláte lidem většinou posty hezké narozeniny, všechno nej k narozeninám. Ale vy to přece můžete koncipovat líp, můžete vytvořit vztah s někým jenom proto, že jste mu poslali pěkný post. A teď, co máte vlastně, jaké jsou vaše oblíbené sociální sítě? Podívejte se na tu nejoblíbenější, třeba Facebook, a podívejte se, kolik tam máte přátel a kolik lidí okomentovalo v poslední době vaše posty a kolik lidí vám přálo. Většinu těch lidí neznáte a
Nekomunikujete s nimi. Tady Přemýšlím o tom, kdo vlastně z těchto lidí, nebo koho z těchto lidí jsem vlastně někdy oslovila já, nebo s kým z nich jsem třeba někdy komunikovala v reálu. Takže Erika, Joe, ano, ty jsem, s těmi jsem komunikovala v reálu. Evidentně toto jsou lidé, kteří mě lajkují nebo dokonce reagují, takže nějakým způsobem mě asi sledují. Já jsem s nimi možná nikdy v životě nekomunikovala, ale z nějakého důvodu se jim líbí moje posty. Takže na ně reagují. Třeba tady mám Ivet, která několikrát reagovala na moje posty a já jí píšu díky za to, že reaguješ a pojďme si někdy napsat. Možná, že si nikdy nenapíšeme. Velká pravděpodobnost je, že si nikdy nenapíšeme. Ale prostě vytvářím konverzaci a možná i věci se jednou stane mojí partnerkou v biznisu, nebo to bude člověk, který projeví zájem o to, co prodáváme. Prostě když nebudete s lidmi konverzovat, když nebudete zahajovat konverzace, tak těžko můžete něco propagovat. Tady můžete krásně propagovat. Takže zeptejte se sami sebe. Posledních pět postů, kde mi lidi lajkovali nebo komentovali, poděkovala jsem jim, třeba pět lidí vám dá like, ale třeba 100 lidí vám dá like. Člověk, kterému dá pět lidí like, většinou odpovídá těm pěti. Ale když máte těch lajků třeba 500, tak už neodpovídáte. Zatímco já se snažím odpovídat opravdu všem. Opravdu všem. Když nebudete komunikovat s lidmi, tak těžko můžete dělat biznis. Prostě začít tu konverzaci opravdu není nijak těžké. Člověk z toho nesmí mít strach. A navíc ve chvíli, kdy já reaguju na lidi, tak oni zase zpátky reagují na mě a rozjedou se mi tam konverzace a z těch facebookových přátelů se stávají skuteční přátelé. A k tomu mám právě tady tu umělou inteligenci, aby za mě vlastně ty reakce generovala. Takže tady vlastně ty konverzace opravdu můžou běžet úplně krásně a když budu chtít, tak to třeba v nějakém momentu můžu převést i na konverzaci obchodní. Každopádně vytvářet ty vztahy tady není opravdu nijak těžké. Takže, jak jsem říkala, můžete vycvičit svoji umělou inteligenci, zahajovat konverzace, odpovídat na posty a dělat v podstatě cokoliv a můžete to navíc všechno dělat zdarma, což je absolutně super. Takže je to opravdu úžasné. Já se vždycky nechám hrozně unést, protože mně to přijde absolutní špička. Jsou tam samozřejmě i další možnosti, kde můžete například vytvářet webové stránky,
Můžete vytvářet e-mailové kampaně, můžete měnit webové stránky. Ukážu vám alespoň v krátkosti, jak na to. Takže já ráda začínám právě zase od mého biznesového nebo produktového profilu. Kliknu si tady na nějaký ten profil, vytvoř webovou stránku, nazvu ji demo. Takže jako na zkoušku, zase mám tu horkou čokoládu. Tady si vytvořím URL. Typ, webová stránka, prodejní kanál nebo landing page. Když máte určitý marketingový plán, tak vlastně můžete vytvořit těch webových stránek opravdu tolik, kolik budete chtít. Takže vytvoř webovku a uvidíme, co nám ta umělá inteligence vytvoří. Generuju banner. Krásné. Vidíte? To vytvořilo moji webovou stránku. A tady můžu přidávat, měnit. Patriku, jsi spokojený? Ano. Tohle je čas, které byste opravdu měli věnovat, protože na to se hrozně moc lidí ptalo. Takže každopádně tohle to je tady website builder, generátor webových stránek. Můžete to tady změnit, samozřejmě. Můžete si tady přidat text, změnit text, obsah, můžete změnit pozadí. Tahle ta fotka, prostě to nemusí být tato fotka. Může se si tam natáhnout svoji, nebo si to můžete natáhnout tam z naší galerie, protože my máme v galerii mnoho obrázků. Můžete si tam opravdu přidat i cokoliv vás napadne. Můžete si tam dát třeba stopky, pokud tam máte nějakou slevu do určité hodiny třeba, pak si dejte preview, ukaž mi, jak to bude vypadat. Tady je i design pro mobil. A samozřejmě tady ve visibility section si můžu stanovit, že to chci taky pro PCčko nebo pro prostě notebooky, tablety, telefony. A opravdu tady s tím si můžete hrát. Teď tady máte různé sekce, různé záložky, ty si nazvete. Teďka tady, ty si říkal, že tam mám nějaké dotazy, nebo chce se někdo zeptat tady na webu? Já jsem taky k tomu chtěl ještě něco říci, protože toto je úžasné. Tady v podstatě různí a podnikatelé mají různé možnosti. Já jsem kdysi dávno používal velmi jednoduchý Nowsite. Třeba na landing page jsem si vytvářel formulář pro nové klienty a lidé se mnou třeba mohli si naplánovat se mnou 45 minut. Mně se to hodilo do kalendáře. A já jsem vlastně potom s tím člověkem měl 45 minut, vlastně takový pohovor, a ten člověk si mě potom mohl nabrat jako konzultanta. Takže landing page, kterou vytvoříte na platformě Nowsite, to může být vlastně takový úvod do produktu nebo do vaší služby. Vám jde o jejich e-mail a telefon, abyste je potom mohli kontaktovat. Může to být nějaký formulář nebo ten klasický googlovský formulář, kde vlastně
se tam s vámi jakoby dohodnou na tom, že se sejdete ve virtuálním prostředí. Já mám webových stránek tady hrozně moc. Tak řekněme si, že bych chtěla, aby mě lidi mohli kontaktovat. A tady bych vlastně chtěla, aby mě mohl třeba kontaktovat Patrik. Takže jo, je to tady, udělám to jako landing page. Tady mám formulář, jméno, e-mail a můžu si tam přidat různé další funkcionality. Tady vlastně si můžete třeba i natáhnout PDF-ko, můžete si tam přidat URL, můžete z toho telefonovat, můžete tam dávat kódy, tady vytvářet třeba právě tu schůzku. Toto je pro některé lidi moc, ale ono to přitom je velmi jednoduché. Čapnu, natáhnu to sem. Říkala jsem, že můžete vytvořit stopky a tak dále, ale většina lidí používá tady jenom tady to tlačítko Marketing Services, marketingové služby. Zatím jsou skuteční lidi a mluví v podstatě všemi možnými jazyky. A když tady si kliknete, napíšete název a tak dále a můžete tady dokonce příklad webové stránky, ke které byste se chtěli jaksi připodobňovat, kterou byste chtěli tak jakoby trošku okopírovat. Můžete požádat o různé další a další nové věci, editaci a tak dále. Takže můžete vlastně si nechat dělat webové stránky, landing page, prodejní kanály a my vám to budeme editovat tak často, jak budete chtít. Takže i když nejste experti, tak oni vám prostě s tím ti skuteční, ty marketing services, marketingové služby, skuteční lidi pomůžou. Já bych byl hrozně rád, kdybych měl čas, ale můj den je naplněný věcmi, které musím dělat pro růst, ale bavilo to. Vytvořte webinář, natočte se, natáhněte prezentace v jakémkoliv jazyce chcete a dejte si pěkně make-up, natočte se, jak prezentujete produkty, jak o nich mluvíte a vytvořte si z toho webinář, hostujte ten webinář a na Now Site landing page budete mít stopky, které budou říkat, když se do 10 minut nepřihlásíte a nezaplatíte předplatné, tak vám ten webinář stopne. Lidi si od vás budou ty webináře předplácet a děláte coaching ve životního stylu nebo děláte doplňky stravy. Mně se hrozně líbějí ty stopky. Ty stopky v těch lidech opravdu vytvoří pocit, že musí jako se přihlásit.
Já třeba jsem, dejme tomu, koukám na Reginu, jak prezentuje produkty Root, mluví o tom, jaké zkušenosti má, jaké zkušenosti mají její klienti, běží tam pod tím stopky a když prostě na ty stopky ten klient neklikne nebo ten sledující neklikne, no tak potom mu to stopne. A je to přitom skvělé. Skvělé a nemusíte platit za žádného konzultanta. U některých konzultantů stojí 5 minut $200 a vám to tady vlastně vytváří zadarmo obsah, který byste si museli tvrdě u konzultanta zaplatit. Můžu tady do toho vstoupit? Já bych moc poděkovala, protože to děláte opravdu profesionálně a opravdu krásně a je opravdu příjemné vás poslouchat, ale každopádně můj dotaz je následující. Vypadáte hrozně mladě. Děláte jako od základní školy, ne? Vypadá to, že je vám nějakých 20. Takže je vidět, že jste se s tím naučila pracovat hrozně rychle. A to je opravdu, to je jak stroj, tohle, jak nějaký robot. Tady je vidět, že váš mozek opravdu jede na plné obrátky a já bych vám k tomu chtěla pogratulovat, protože ne každý je takový bryskný. A víte, jsou lidi, kterým to tolik nemyslí a právě díky znečištění mají tu hlavu trošičku jaksi zpomalenou, takže tu rychlost, kterou máte vy, mít nebudou. Já se snažím se tam dostat samozřejmě. Já jsem, řeknu vám pravdu, já jsem nikdy nebyla člověk, který to sype z rukávu, ale musím říct, že teďka mi to jede. Napsala jsem knížku, píšu druhou knížku a vždycky jsem měla strach, že mě nahradí roboti. Vlastně bohužel dneska lidi myslí, že i tu moji druhou knihu píše umělá inteligence, ale já s tou umělou inteligencí zatím tolik nepracuju. Já vím, že mluvím hrozně rychle a že to sypu z rukávu možná až příliš překotně. Na tom musím zapracovat. Ale každopádně, pokud chcete, tak si to přehrajte potom ještě jednou, tady ten webinář a dejte si ho zpomaleně. Každopádně ta umělá inteligence je důležitá. Mimo jiné, mě je 43. Pamatujete tu éru dotcom? Říkalo se tomu dotcom éra. Patrik samozřejmě chce, abych se vrátila k tématu, ale já si pamatuju, že jsem jako studentka byla trochu takový zažranec do technologií, takový nerd a ten internet mě šíleně zajímal. Ve škole samozřejmě po nás chtěli, abychom dělali jenom teoretické věci. A hrozně moc lidí mi říkalo, ty bys neměla dělat počítačové vědy, to je blbost. Když jsem pak najednou byla v posledním ročníku vysoké školy, tak se roztrhl pytel s počítačovými vědami a všichni, co mi říkali, že mám jít studovat něco jiného, mi najednou říkali, ať to jdu studovat. A děti 13 a 15 používají dneska umělou inteligenci každý den. Používají ji ve škole, doma a když se nechytneme, tak to bude dost špatné. My starší
generace. Ono se to opravdu stane, že ta umělá inteligence bude součástí našeho každodenního fungování. A myslím si, že to, co je nejdůležitější, je tomu dát šanci. Opravdu tomu dát šanci a uvědomit si, co to pro mě může udělat a skamarádit se. Potom už to bude život procházka růžovým sadem. Děkuji, Regino. Regino, určitě choď na všechny webináře a myslím si, že na to přijdeš. Claire píše, že by chtěla vytvořit webovou stránku, protože už má název té své firmy. Určitě, Claire, není to problém. A potom si uděláme velkou party, až vyděláš první milion. A pokud se v tom chcete hrabat, tak se v tom hrabte, vytvořte e-mailové kampaně, udělejte s tím opravdu, naučte se s tím dělat všechny ty neskutečně zajímavé věci. Jděte na produkt profile, řekněte té umělé inteligenci, ať pro vás vytvoří celou e-mailovou kampaň. Takže já si tady nechám vytvořit e-mailovou kampaň. Ano, vytvoř mi kampaň. E-mailové kampaně jsou úplně úžasné. Pokud ta e-mailová kampaň je opravdu dobře udělaná, tak pořád je, má hrozně velký dosah. Patrik by vám řekl, že nemá rád maily, má rád kafe, ale prostě je to potřeba. A je potřeba, aby ten e-mail byl dobře zpracovaný, dobrý obrázek a dobrý předmět a je dobré dělat sérii těch e-mailových zpráv, opravdovou kampaň. První dneska, za 2 dny další, za 5 dní další. Opravdu ta zpětná vazba je tam hrozně důležitá. Takže nejen e-mailové můžete vytvářet opravdu web obsah, jaký vás napadne. Tam je to úplně neomezený. Všichni naši noví lidi mají velkou radost, protože tohle to opravdu je úplně neskutečně převratná věc. A to nejenom pro mladé. Clayton je v Indii s týmem, já jsem tady a chtěl jsem s kolegyní vám udělat takový krátký úvod. Ono to opravdu může leckoho odradit. Začínali jsme ze 167 lidmi na tomto webináři. Teď je nás tady daleko víc. Na YouTube máte někoho, kdo si říká Mr. Beast, má tam opravdu tuny obsahu. Myslím si, že je na YouTube 5 let nebo něco takového. A víte, jak se dostal na vrchol, začal dělat podcasty a vytvořil kolem sebe skupinu asi 10 youtuberů a mluví o tom, jak dávat videa na YouTube, co funguje, co nefunguje, jak to načasovat, jak pracovat s magickými algoritmy. A já si myslím, že něco podobného byste mohli udělat vy. Mohli byste si vytvořit skupinu Nowsight nebo Google Analytics, skupinu, někteří z vás jste na to experti, někteří ne.
ale každopádně můžete potom dělat videa, jak to dělat a jak to nedělat. Ten Mr. Beast opravdu vydělává miliony díky tomu, že nejenom sdílí videa o tom, jak to dělat, ale také videa o tom, jak to nedělat. A samozřejmě sleduje videa ostatních a vyhne se chybám právě na bázi toho, že sleduje neustále, co dělají všichni ostatní a navíc té své skupině to neustále jedou 24 hodin denně. Takže když vy si vytvoříte taky skupinu třeba 5 lidí, tak můžete prostě pravděpodobně na základě toho, že budete se o těch věcech bavit, dosáhnout daleko víc. A máme obrovský růstový potenciál. Nowsight vám opravdu dává do ruky ten správný nástroj. A vy byste se měli spojit a ten nástroj využívat, protože když prostě, jak se říká, víc hlav, víc ví. To se mi líbí. Jo, já se na to taky podívám a budu to aplikovat tady tuhle tu radu, kterou si říkal. Takže respektuji vaše časová omezení, takže děkuju Cheryl. Je pravda, že to valila hrozně, mluvila strašně rychle, ale každopádně to bylo velmi srozumitelné. Děkuji, že jsem vás všechny viděl. Přeji vám pěkný zbytek pondělka. Uvidíme se na.